Já se budu snažit být jasný, stručný, výstižný, abyste tady to vydrželi taky. A hlavně, aby jsme potom měli prostor na diskuzi, kdybyste měli případné dotazy. V podstatě zaznělo tady, nebo už delší dobu od nás zaznívá, nechci říct jenom kritika, ale vůbec hodnocení toho stavu vlastně dnešní společnosti, jak to vypadá. Konec konců teď jste z úst Petra vlastně slyšeli ta tvrdá fakta, na kterých vlastně můžeme vidět nejen to, jaký je stav té společnosti, ale i, že co se týče třeba těch energií, tak máme tady prostor pro to, aby prostě jsme byli energeticky zajištěni. A to nehledě k tomu, že ty technologie třeba u těch zmíněných solárů jakoby postupují dál a ta efektivita těch solárů se čím dál víc zlepšuje. Takže my jsme se, protože tím naším posláním je jakoby to vzdělávání nebo nabízení informací, tak to není jenom o tom, aby jsme tady kritizovali a hodnotili ten dnešní svět, ale je to i o nějakém nabídnutí alternativy řešení, jak z toho ven. A v podstatě je to vlastně i náš cíl, a to je vlastně prosazování vlastně konceptu ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích. Tady vidíte nejenom naše logo, ale i logo The Venus Project, jak tady zmiňoval Kuba, a to z toho důvodu, protože Jacques Fresco je vlastně duchovním otcem ekonomiky založené na zdrojích. A hnutí Zeitgeist se dál vlastně snaží tuhletu myšlenku nějakým způsobem prosazovat a poukazovat, že to je ta možná alternativa řešení problémů dnešní společnosti. Tak. My jsme zcela záměrně před více jak měsícem, už jsem to tady zmiňoval, pořádali konferenci s podtitulem Cesty ke změně, protože je přímo nutné, aby při realizaci toho systému jsme měli nastaveno uvažování v primární orientaci na hledání optimalizace podmínek, které udržují a maximalizují hojnost a kvalitu základních životních potřeb. Protože když budeme mít nastavený to hodnotové myšlení v rámci těch dnešních materialistických hodnot, korupce a toho konzumního způsobu života, tak by se ani ten koncept ekonomiky založený na zdrojích nepodařilo zrealizovat. My jsme se tam bavili o žebříčku hodnot, o vzdělávání, o zdraví a životním stylu, o těch spojených nádobách, protože si myslíme, že to jsou jakoby ty základní pilíře, bez kterých vlastně tu ekonomiku založenou na zdrojích ani jakoby nemůžeme postavit. Tak, ještě dříve, než teda přijdu k meritu věci a představím vlastně ekonomiku založenou na zdrojích, protože furt tady ji zmiňujeme a lidi se nás ptají, teda co to je, tak tady o tom za chvilku pohovořím. Nicméně předtím je důležité si položit otázku, co je důležité. A já už jsem o tom mluvil i na české konferenci, vlastně jsem to tam zmiňoval ve svém příspěvku. A tady je v podstatě potřeba zmínit, jaké jsou ty základní lidské potřeby, kterými máme, a když
my si je uvědomíme, tak potom zcela změníme jakoby pohled na řešení vlastně problémů v té společnosti. Takže co je pro nás důležitý? Je to v podstatě potřebujeme tu vodu, jak tady zmiňoval Petr Ježek. Potřebujeme dýchat čistý vzduch, potřebujeme se najíst, potřebujeme lásku, že? Aby jsme sdíleli. To jsou takové ty základní hodnoty, které potřebujeme k životu, a to ostatní. Já se neslyším? Jo. To ostatní už je vlastně takový něco nad tím. A když my si tohleto uvědomíme, jakože v dnešní společnosti, kdy jsme obklopeni tím konzumem a materialismem, kdy těchto základních potřeb máme jakoby relativně dost, ale když se to vezme z pohledu celoplanetárního, tak to už tak není. Proto bavili jsme se tady o permakultuře, že jo, tak proto třeba tyhle ty permakulturní komunity lépe vznikají v Indii nebo v těch méně rozvinutých věcích, kdy prostě už si šahají vlastně na dno, co se týče, já nevím, potřeby vody a tyhle ty základní potřeby. O tom nám možná ještě Denisa popovídá. Tak, pardon. Tak, já už pomalu přijdu, nebo se posunu k té ekonomice založený na zdrojích. Bavil jsem se, říkal jsem tady, že je to náš cíl. My ho v podstatě nazýváme takovým jakoby strukturálním systémovým cílem, což je optimalizace technické účinnosti a vytvoření nejvyšší úrovně hodnosti, jaká je možná, a to v mezích udržitelnosti života na této planetě. To je taková šrobovaná definice. Jaké jsou metody vlastně, které by mohly, nebo které nám pomůžou vlastně k realizaci té ekonomiky založené na zdrojích? My jako nejlepší metodu považujeme metodu vědeckou, protože inteligentní používání vědecké metody je to, co nám vlastně všechno přineslo do současné doby. Je to ten technologický pokrok, který vlastně jsme dosáhli. A pokud bychom aplikovali vědu i na společenské úrovni, to znamená do rozhodovacích procesů, to znamená do těch politických procesů, tak ta společnost nabude úplně jinačí kvality. Co je to metoda? Když přečtu definici, je to soubor technik použitých ke zkoumání určitého jevu, a tyto techniky se skládají z empirického pozorování, z následného vytváření hypotéz a konečného testování. Co nástroje? Hmotné nástroje potřebné k uskutečnění našich cílů pochází z humánního užití technologie. A to už od obyčejného kladiva až vlastně po high-tech. Ono, když vlastně se podíváte, tak historie technologie se vyznačuje obrovským akcelerujícím vývojem. A vědecký způsob myšlení společně s technologickými nástroji, který dnes máme k dispozici, jsou schopny změnit lidstvo způsobem, který by většina z nás považovala za fantastický až nerealistický. Tak, ekonomika jako taková, zmíníme se o principech, ekonomika založená na přírodních zdrojích využívá existující zdroje.
spíš než obchodu, protože dneškem hýbá obchod, honba vlastně, priorita je vlastně zisk, jak už tady o tom bylo zmíněno. Petr tady zmiňoval, všechny statky služby by byly dosažitelné bez změny úvěru barterového obchodu a podobně. Je to v podstatě úplně nový sociální design, který je osvobozený od opakujících se světských, svévolných pracovních funkcí, které postrádají smysl, tak jak už to tady zmiňoval Petr. Rovněž tady objasnil, abych se neopakoval, neříkal vlastně to, co už tady zaznělo, že naše planeta má ty zdroje hojné. Jenom my s nima neumíme efektivně nakládat. Byl tady vlastně k tomu vymyšlen, když to tak řeknu, lapidárně peněžní systém, vlastně, který udržuje ty lidi v nedostatku, ale to už bych zase opakoval, to, co říkal přede mnou Petr. Tak, a už se dostáváme k procesům ekonomiky založené na přírodních zdrojích a na přírodních zákonech a zdrojích. A tady je potřeba říct, že veškeré ty zdrojové procesy, které jsou v této ekonomice navrhovány, tak se by měly být definovány s ohledem na celý jejich životní cyklus při respektování makrokalkulačních pravidel, o kterých se tady ještě zmíním. Takže je nutné, aby ty procesy probíhaly rozhraní pro návrh spolupráce, které pak vytváří průmyslová schémata. Ono to teď zní šrobovaně, já to později vysvětlím. Za druhé je nutné zavést systém globálního řízení zdrojů. Zpětná vazba, o které tady bylo taky řečeno, a definovat nebo určit vlastně nově vůbec hodnoty těch zdrojů, aby se vlastně byly reálně stanoveny. No a musí být samozřejmě stanoveny obecné zásady udržitelnosti a dodržovat makrokalkulační pravidla. Já tyhle ty body za chviličku trošku víc rozvedu. Předtím ale vám tady zmíním makrokalkulační pravidla, abyste se v tom nestratili. To znamená, ty makrokalkulační pravidla, když si to promítneme třeba na nějaký výrobní cyklus od vlastně návrhu až prostě po zánik vlastně toho výrobku, tak by se ten chod toho nebo vůbec průběh životnosti toho výrobku, tak by mělo projít těmito čtyřmi pravidly, což je ta optimalizovaná efektivita návrhu, optimalizovaná efektivita výroby, optimalizovaná efektivita distribuce a pak i ta optimalizovaná efektivita recyklace. Později se blíže o tom rozmluvím. Tak nejdříve proto, aby jsme vlastně mohli efektivně spotřebovávat zdroje naší planety, aby jsme mohli efektivně vyrábět, aby jsme mohli efektivně distribuovat a vůbec potom recyklovat, tak nejdříve je nutné vytvořit jako systém globálního řízení zdrojů. On už tady o tom trošku mluvil Jakub, je to o tom, že je zapotřebí zmapovat, zmonitorovat veškeré zdroje na této planetě. My k tomu v podstatě už technologicky jsme připraveni, protože ty monitorovací systémy
už tady existují, ať už je to na bázi prostě satelitů, senzorů. Takže technicky to pro nás problém není. Tak pak samozřejmě u toho globálního řízení zdrojů je důležité u těch omezených a neobnovitelných zdrojů hledat postupně alternativy. Jo, náhradu za tyhle ty zdroje, kterých by mohl být v budoucnosti nedostatek. No a centrální databáze zdrojů v podstatě, abyste v tom neviděli nějaký jakoby ten centrální mozek lidstva, jak tady Jakub ukazoval, ale v podstatě dneska ty databáze můžou vlastně fungovat na bázi internetu. Jo? Dneska vlastně taky nemáte jeden zdroj, že jo, internet je síť, nebo to prostě, aby jednotlivý ty databáze nebo vlastně ty poskytovatelé těch údajů, tak aby byly propojeni. No a to už v podstatě mluvím o celosvětovém autonomním nervovém systému, což je právě to zasíťování těch informací, těch dat, tak aby prostě byl o tom přehled. No a když se vytvoří takovýhle systém globálního řízení zdrojů, tak už je potom jednoduché něco navrhovat, něco vyrábět, jo, protože se bude vědět, kolik toho máme k dispozici a na základě vlastně poptávkového systému budeme vlastně vědět, jak s tím můžeme zacházet. Tak, optimalizovaná efektivita návrhu, to je v podstatě už takový jakoby první proces, kdy se vlastně vytváří nebo navrhuje vlastně výrobek, jak by vlastně měl vypadat, jak by měl fungovat, co by měl vydržet, jak by se měl recyklovat a podobně. Proto tady vlastně máme ty jednotlivý kvocienty, nevím, jestli to vidíte. Já to když tak přečtu, je tam, mělo by se dodržovat strategická maximalizace trvanlivosti. To znamená, že ten výrobek by měl vydržet co nejdéle, na rozdíl od dnešních výrobků, kdy znáte určitě pojem plánované zastarávání. Měl by splňovat strategickou maximalizaci adaptability, to znamená, aby se ten výrobek dal nějakým způsobem upgradeovat, jo, bez toho, aniž by se to muselo vyhazovat. S tím souvisí trošku i strategická maximalizace standardizace, jo, to znamená, když budou standardy těch výrobků, nebudou tady, odstraní se tím jakoby nekompatibilita, jo, protože my dneska narážíme na problémy, to už nepoužijeme, to je nekompatibilní, že jo. Strategicky integrovaná recyklace, to znamená, že ten výrobek bude navrhovaný tak, aby když prostě dojde k tý, nebo dojde na konec životnosti, tak ten výrobek se zrecykluje, že nebude z toho nepotřebný nebo těžko likvidovatelný odpad. Že jo, těch máme dneska haldu. No a pak je tam strategický návrh pro automatizaci práce. Výrobek by měl být navrhovaný tak, aby zase to šetřilo lidskou práci, aby se ten výrobek jednoduše vyráběl. Aby ta výroba byla co do největší míry automatizovaná. V podstatě tady v tomto rozhraní vlastně by se vytvářel
vytvářela taková jakoby databáze, nový, nebo nový trh, trh nápadů, jo, kdy vlastně by se vytvářel něco jakoby myšlenkový katalog služeb, taková, když to řeknu, myšlenkopédie, ideapédie, něco takového. A když si to zkusíme například porovnat s dnešními nástroji, tak když si vezmete ty CAD systémy, KS systémy, který máme, tak ty v podstatě už na takový nějaký podobný bázi pracují. Ale to moc funí, víš? Tak dostáváme se do druhého procesu, kdy už jsme ve fázi jakoby té výroby jako takové, a tam už se v podstatě rozlišuje už akorát, jestli je vysoká poptávka po tom výrobku nebo nízká poptávka, a ten rozhodovací proces vlastně už jenom řekne, jestli to půjde do nějaké sériové produkce nebo do zakázkové výroby. Tady v tomto systému by byly nastaveny ty monitorovací, rozhodovací mechanismy a procesy, které by vlastně určovaly, co je potřeba produkovat. A teď to neberte tak, že prostě bude nařízeno, že prostě se bude vyrábět jenom toto. Je to samozřejmě na základě té poptávky a nabídky. Nicméně samozřejmě jsou tam nastavené priority v rozmezí naprosto jakoby těch nezbytných potřeb, že jo, což je potrava, voda a bydlení, automatizované stroje a podobně, až po produkci těch položek pro ty nefunkční účely, což jsou zábavní média a podobně. Ale samozřejmě tohleto je potom k další diskuzi. Samozřejmě tento systém musí být úzce propojen se systém toho globálního řízení zdrojů, protože musíme vědět, že jestli si to prostě můžeme dovolit vyrobit nebo v jakým rozsahu, že by to prostě nějakým způsobem narušovalo tu dynamickou rovnováhu, tak jak o ní mluvil Petr. Tak, optimalizovaná efektivita distribuce. Tady už to bylo zmíněno. Tady je potřeba zmínit dvě strategie, které jsou potřeba, aby to bylo naplněno. A to je vlastně ta strategie blízkosti, to znamená omezení té dopravy na maximálně možné minimum. Už o tom tady mluvil, tuším, že Kuba. A pak je to o takzvané strategii přístupu, kdy není to o tom, že musíme něco vlastnit, ale mít k tomu přístup. To znamená, dneska, když si vezmete, už se tady prosazují ty komunitní systémy vlastně sdílení věcí, jo. Když potřebuju něco natočit na kameru, tak tu kameru nevyužívám 365 dní v roce, ale prostě dojdu si do té půjčovny a půjčím si ji na tu nezbytně nutnou dobu. Stejně tak i s autama, že jo, taky nejezdíte celý den, tak auto celý den nepotřebujete. No a já tady teď vynechám jakoby tu recyklaci, ale tam, což byl ten poslední bod, ale v podstatě to je ten vrchol, kdy to zase se dotýká vlastně zpátky toho návrhu, kdy ty výrobky by měly být designovány tak, aby prostě ta recyklace nezatěžovala naše prostředí a bylo to v pohodě, aby prostě se to zrecyklovalo bez nějakých následků.
No a výsledkem vlastně souhrnu všech těch systémů by bylo, troufám si říct, jakoby to drastické omezení toho plýtvání, který vidíme dneska a o kterém tady byla taky řeč. A hlavně taky spravedlivější přerozdělení těch zdrojů výrobků v rámci celé planety. No a tak to by bylo ohledně vlastně systému, tak jak je navrhován v ekonomice nebo v konceptu ekonomiky založené na zdrojích. A v neposlední řadě je nutné, nebo je zde vlastně přítomnost i toho lidského faktoru. A už jak tady říkal Jakub, aby nás prostě ty stroje nějakým způsobem potom neovládly, aby tady nevládla nějaká paranoia z toho technického zahlcení, tak jak už to dneska vnímáme, že vlastně akor třeba ty starší lidé se toho už bojí, těch technologií je hodně. No ale ten lidský faktor by měl tady fungovat nebo působit ve smyslu, že by tým složený z nějakých mezioborových odborníků dohlížel vlastně, jak tento systém funguje. Jo, tady by se měly vytvářet výzkumné a rozvojové činnosti pro udržení rozvoje a efektivity vůbec celé společnosti a celého systému. A tady v podstatě, když si vezmeme, jak by vlastně do toho, jak by byli třeba voleni ty odborníci do toho systému, tak protože ten systém by byl na bázi open source, tak vlastně dneska, když si to porovnáte třeba, já nevím, s diskuzníma fórama nebo vůbec s nějakýma hodnotícíma na internetu, kdy prostě tam uživatelé více či méně odborní tam hodnotí nějaký výrobek, dávají tam nějaký recenze k tomu, tak i stejně tak jak by vlastně ty odborníci přispívali do toho systému svými myšlenkami a nápady, tak ti vlastně by byli jakoby těmi v úvozovkách volenými zástupci, který by ten systém jakoby kontrolovali a dávali vlastně tomu systému tu zpětnou vazbu, že něco prostě buď funguje a nebo nefunguje a je potřeba je jít jinou cestou. A to právě při aplikaci té vědecké metody, jo, kdy prostě něco se zkoumá, vytvářejí se hypotézy, pak se to testuje. Takže když takovýhle ti mezioboroví odborníci, jak tomu říkám, když ty vlastně budou dohlížet na ten systém, tak si myslím, že i ty rozhodovací procesy, tak jak to dneska vlastně dělají nekompetentní politici, tak by samozřejmě byly úplně na jinačí úrovni a ten zájem, který nebo vůbec ta motivace těch lidí, aby prostě ten systém fungoval, by byl orientován na to, na vlastně, když to řeknu, na blaho společnosti, to berte v úvozovkách, tak a nebyli by motivováni nějakým ziskem, nějakou korupcí, nějakými postranními zájmy, tak samozřejmě ta kvalita té společnosti by mnohem více rostla. Tak. Myslím si, že nebo my v hnutí si myslíme, že tohleto koncept je možná revoluční, ale ty myšlenky, na kterých a ty principy, na kterých to stojí, tak stojí minimálně za zvážení a my bychom ho chtěli v dlouhodobém horizontu nějakým způsobem prosadit, aby se o tom hovořilo a jednalo čím dál víc, aby se to dostávalo mezi veřejnost a už teď vznikají v USA, pokud víme, tak už je tam snaha o vytváření vlastně nějakých
týmu programátorů, který vlastně na tomto systému už začínají pracovat, začínají se vytvářet nějaký aplikace, programy, které by tomu mohly pomoct. A pokud se to vlastně rozšíří mezi veřejnost masověji, tak o to víc prostě těch případných nějakých dotazů, které k tomu určitě budou, nebo nějakých nevyjasněných věcí, tak tím je víc potom těch otázek se zodpoví. Ale myslíme si, že ty základní principy, které jsou tady tímhletím daný, tak že jsou na velice dobré úrovni a musím říct, že kolegové z jiných hnutí a z jiných alternativ na to kývají a v podstatě nás i zvou ke kulatým stolům, aby jsme prostě o tomto hovořili, aby se to prostě dostalo i skrze ně. Takže tímto jsme rádi, že jsme vám tento koncept mohli dneškem jakoby oficiálně představit a my teďkom doděláváme, nebo náš jazykový tým, který je 20členný nebo už možná víc, tak se podařilo, teďkom dokončujeme překlad naší orientační příručky, která má 320 stran, tuším, tak která by vlastně tuhletu problematiku měla více ještě přiblížit, detailněji přiblížit, než ta naše příručka stará, a zanedlouho prostě ji naleznete ke stažení i na našich stránkách. Takže takový slovo závěrem, když se zase trošku vznesu jakoby do toho globálu, tak jestliže jsme jako lidstvo dokázali vytvořit takový úspěšný projekty, jako na kterých se podíleli 10 000 lidí, a to bylo vytvoření nebo sestrojení atomové bomby, a nebo když jsme dokázali doletět na měsíc, tak proč bychom sakra nemohli vytvořit novou ekonomiku, která bude založena na zdrojích a která nám pomůže na této planetě přežít. Děkuju za pozornost. Tak a když tak se teď chvilku občerstvete, my tady připravíme takový malý pódium, kde bychom se potom vyjádřili k nějakým případně vašim dotazům. Takže já bych v mezičase poprosil přednášející, aby je tady, koukám, 6 židlí, takže akorát takový truny a... Jo. Chcete to skopírovat prezentaci?